a dneska do živlíku z Minecraftu. Dneska tady máme se další pokračování z naší další mapy, kterou jsme před nějakýma dvouma týdama ještě jednou točili. Tato mapa se jmenovala nějaký jakože American Trucks. A v podstatě šlo o to, že my jsme tady jezdili s americkýma trakama, vlastně po Americe, po americkém kontinentu. Jezdili jsme v podstatě mezi různýma městama, tady můžete vidět, že momentálně se nacházíme, že v Los Angeles, nahoře nad náma, tak se nacházíme momentálně v Los Angeles. A naším dalším úkolem je momentálně do Houstonu, což je teda docela dost daleko, abych se přiznal, že jsem to minule potom ukončil. Řekl jsem, že jestli bude zájem, tak bude další díl, což dneska tady máme teda krásně. Ale mám takový lidi trošičku menší problém. Protože připojil jsem se do mapy a mě se despavnul ten truck. Já reálně nevím, kde ten truck je. Já nevím prostě kam zmizel, ale prostě byl tady. Reálně tady byl, ale není tady. Což je trošku deprimující. A budu se asi muset spavnout nějaký další. OK lidi, je to tady, konečně tady máme teda ten truck. Zajímavé bylo, že to, že já jsem ten truck spavnul a instantně se k tomu tadyhle ten návěs jenom instantně prostě připojil sám prostě. To bylo celkem zajímavé, že prostě sám se k tomu hned najednou připojil. Já si tady vezmu akát nějaký jídlo, protože týkrát začínám být docela dost hladovej, což ty jako fakt jako není dobrý, co si budem. No a myslím si, že lidi se můžeme vydat na cestu, takže parádička, můžeme krásně teďkom tátečku jet, vlez tam dovnitř, krása, tak a pojedeme doma asi takhle tudy. Akát nevím teďko, jak teda do toho Houstonu, jo. Do Houstonu tady tím směrem, jasně, chápu, tím pádem asi vím. Jinak, by the way, lidi, chtěl bych říct, že pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, budu za to moc rád, když prostě tady bude nějakých těch třeba 800 lajků, bude to fakt parádička. A možná bych mohl zmínit to, že v podstatě ani nevím, jakoby jak dlouho to je, co jsem vlastně točil tuhletu mapu, tady tudy musíme. Ale mám takovej dojem, že jsem to točil ještě předtím, než jsem začal streamovat na mém streamu na Twitchi, Eurotrucky. Já, abych se přiznal, od té doby, co jsem právě jako hrál tady tuhletu minihru, tuhletu mapu na Minecraftu, tak jsem prostě strašně dostal velkou chuť si zahrát Eurotrucky, Eurotruck Simulator 2 na mém Twitchi, na mém streamu na Twitchi. Pokud nesledujete na Twitchi na streamu, tak když tak najdete si na Twitchi Vendali a prostě můžete mi tam followovat, skoro každý den tam dáťko streamu, nebo když tak to hodím třeba do popisku videjka, jo? Jednoduše. A jednoduše chtěl bych říct, že v podstatě, jo, začal jsem tam hrát hrozně moc Eurotrucky a strašně mě ty Eurotrucky začaly bavit, teďko tam jsme tam hrozně jako docela hráli Eurotrucky a jezdil jsem teďka po Itálii, ještě ve Francii jsem nebyl, do Francie bych se chtěl třeba dostat, počkej, kamže jsme se teďko dostali, my jsme momentálně jako reálně teďko nevím, kde jsme, protože tady sakra je takhle nějaký to místo, ale OK, já jsem nějaký parkoviště, dobře, pokračujeme dál. No a fakt jako musím říct, že mě to strašně baví. Takže určitě Eurotrucky tam budu ještě určitě někdy streamovat. Nicméně před náma podle mě už je Houston, ne? To už je Houston? Vypadá to jako, že to asi evidentně Houston už je, protože ty krásy tady ty obří budovy. Počkej, rovnou tady můžeme vylézt. Wow. Wow, takovýhle mrakodrapy ty krásy, ty jsou fakt jako hustý, abych se přiznal teda. Ty vypadají hodně dobře. A já teda nečekal bych, že v Houstonu budou takovýhle mrakodrapy. O, to je jedno. Hej, já nevím, já se v tom nevyznám, já jsem tam v Houstonu nikdy nebyl. Chápeme se. Ale jo, Houston rovně, takže evidentně to tady teda už konečně bude. Vypadá to, že to tak bude, takže musíme teďko teda doprava, mi to teďko ukazuje, takže máme doprava. OK. Takže jsem zvědavý, jakoby kam přesně teďko dojedem. Tam asi odevzdáme ten návěs přece jenom, že jo. A co se teda bude dít dál? No, uvidíme, hej, podle mě doufám dostaneme nějaký prachy, máme teď 45 coinů jenom, takže jsem hodně zvědavý, co jako za ty coiny si budeme moci koupit, jo. Hej, vůbec reálně nevím, teď můžeme sem a tudy potom teda pojedeme. Hele, drop the trail of Eddie Garage, počkej, garáž je teda nahoře někde, asi předpokládám teda. Jo, tady je garáž, OK, tak jo, hele, vyjedeme teda dovnitř. Tak, už jsem vevnitř. Good job, exit the truck and talk to the engineer. Dobrý den, pane inženýre. You brought the rocket. Oh, takže my... Oh, tak to je mega. My jsme přivezli raketu. Takže to bylo palivo prostě pro raketu. Ono odstartovala raketa. Tak to je hustý. No já vím, že v Houstonu jakoby je právě jakoby ta raketová... Takový to na to... Na tu raketu, aby se to mohlo odstřelit, že jo? Ale... It was awesome, thanks to the rocket has made it to the space in time. O, paráda, takže prostě ta raketa jakoby doletěla
do vesmíru na čas. Chápeme se. No okej, okay, nicméně teď mi to tady teďko píše, že už momentálně teda máme že free time. Že už momentálně si můžeme jezdit jak chceme. All of the trucks are available in the garage. Press the buttons to spawn the trucks and trailers if you want to drive. Aha, takže můžeme se teďko momentálně teda spavnout co chceme. Ale furt teda nechápu jako k čemu mám teda ty coiny, jo. To jako reálně prostě podle mě úplně zbytečný, proč, nevím proč mi to dávali, jo. Hele, teď dokonce máme car trailer, ten ani nevím jestli jsme měli, cow trailer, okej. Okay. My jsme měli tohleto, tohleto a tohleto podle mě jenom, no nevím. A co tady máme teda za další tyhle ty traky, ukaž mi jaký máme. Tenhle jsme teda celou dobu používali, ukaž jak vypadá tenhle ten. Počkej, jak vypadá, je... tady, já jsem si právě říkal, sakra, kde se spavnul. OK, ten nevypadá špatně, to je takový ten evropský klasický truck. Potom tam ten černý, co jsme měli, tak to je klasický takový ten černý americký truck. To je taky takový ten americký, ten rusty truck, to bude nějaký podle mě takový jakoby zrezivilej trošičku, no. Jo, je takový poničený ty kráso. Hele, počkej, hodíme si tam teda ještě time set, hodíme si tam time set 0. Time set 0, hodíme si, až na to vidíme krásně. Jo, ten vypadá taky hezky, ale je takový jakoby už jako starší, no. Už vypadá fakt jako starší ten truck. Pak tady takovýhle tan. Ukáž, jak vypadá tan truck, co je za jméno, tan truck. To je taky takový ten klasický, no. Já bych řekl, že možná už jako do té Ameriky trošičku bych ho teda jako taky řadil, takový americký truck mi teda aspoň přijde. Víš, co si budem, tohle je v podstatě, ta minihra, ta mapa je American Truck Simulator, takže by to měly být jenom americký trucky, co si budem. Takže mám v podstatě i tenhle ten takovej je jakoby do toho stylu no, trošičku. A pak je tady tenhle ten, to vypadá, to je European Truck, ten je evropský přímo. Takže tohle je přímo evropský truck, ukaž jak vypadá. No teda tohoto mi teda jako fakt jako evropský truck teda jako vůbec nepřijde, ale okej, okay. Mě to spíš teda připomíná trošičku Cybertruck, ale dobře, no nebudem tomu nic radši říkat, dobře, chápeme se. Hele, zároveň bychom si teda mohli ještě kouknout teda nějaký ty tahače, co jsme tady teda tahače, ty návěsy, co jsme neviděli, podle mě teda ten cow trailer jsme teda vůbec neviděli. Pokud se teda jako nemýlím, ukaž jak to vypadá, jak tam má ty krávy, ježišma, jak tam jsou! Jak tam čumějí ty kravky, ty jo, jak prostě jenom koukají prostě ven. Hej, to je hustý, to se mi líbí, to je jak to je tak hezky udělaný, ale je škoda, že to je jenom textura, že oni ty krávy se tam reálně nehejbou, to je celkem jako docela dost velká škoda, abych se přiznal. A teď tady máme ještě, koukám, že navěs s autem, ukaž, jak to vypadá. Paráda, takovýhle pořádný jeep, jo. Jo, tak s tím bych reálně třeba jel, hej, pojďme si nasednout třeba tady do tohohle traku. A uvidíme, jak to bude vypadat, ukáž, počkej, ať si tam je v pětku, tak dojeď tam k tomu hezky. Hezky to nech. A jak si to napojí samo? Si to připojilo samo. OK, a jaký to bude dělat zvuk? Jo, to nedělá žádný zvuk. To jako chci říct, že je to evropský truck, takže jako nedělá žádný zvuky nebo co? Nebo jakože tichonkej jako po pěšině? To je hodně divný. Počkej, byli jsme ve všech městech? Už má vlastně jak otočil tady. Seattle, Sawmill, Home, Houston. Byli jsme teda podle mě všude. Což je třeba trošičku jako velká škoda, že jsme se nemohli ještě kouknout někam, kde jsme třeba jako nebyli. Ale mohlo jako co by. Tohle to už je jako free play, takže by si reálně tady můžeme dělat teď jako opravdu co chceme, ty krásy. Takže, ježišmá, co ten návěs dělá, boha. To je dost divné. No, lidi, já myslím, že teď to asi krásně teda ukončíme. Bohužel teda jako víc v této mapy, bohužel teda jako dneska nevymlátíme, protože už je tady jako by tak nějak jako všechno, co jsme jako viděli. Doufám, že se vám video líbil, pokud to like, už je to jenom takový trošičku jako kratší video, jenom takový prostě takové resumé, aby jsme si to jenom takhle hezky ukázali, co jsme tady jako ještě neviděli. No a jo. Uvidíme se někdy příště u nějakého dalšího pokračování z nějaký jiný mapy. Tak se mějte, zatím čus.